Máte za sebou vyrovnaný semifinálový zápas, co nakonec se rozhodlo, že neskončil vaším vítězstvím? Tak zápas to byl čtvrtfinálový a prostě, já nevím, myslím si, že rozhodla si zkušenosti. Tereza to víc odehrála, byla ve stovce už a dokázala si pohlídat ty důležitý momenty, no a mě ty důležitý momenty nevyšly, no. A bylo to hodně náročné na tom povrchu? Bylo to mokrý? Tak já si myslím, že mi to spíš asi víc sedělo, než jakoby. A já jsem byla spokojená s povrchem, akorát teďka, že jak začalo pršet hodně víc, tak už to bylo takový hodně bláto, no, tak už se na tom fakt špatně hýbalo, ale prostě měli jsme obě dvě stejné podmínky a vyhrála, no. A vám se několikrát za sebou teďka nepodařilo přejít přes první kolo, pomohlo vám teďka psychicky, že jste se dostal dál v tom turnaji? Tak to se uvidí teprve. To se uvidí prostě pak na dalších turnajích, jak se bude dařit a jak to půjde. Díky a hodně štěstí. Děkuju.